Dobrý den. Chtěl bych vám představit svůj semestrální projekt z předmětu BMGA. Vybral jsem si zadání s dopravním prostředkem, a to sice letoun Messerschmitt Bf 109, což je velmi ikonický stíhací letoun, který sloužil v německé armádě za druhé světové války. Po válce se dokonce u nás ještě krátce letadla dovyráběla z polotovaru, používala se s novým označením Avia S99. Co se mojí 2D retuše týče, jako prostředí jsem se tematicky rozhodl použít civilní letiště v mé blízkosti. Postupně jsem ořezáním, úpravou barev a dalších efektů přidával letoun, sebe a různé další objekty do scény. Nakonec jsem došel k těmto dvěma výsledkům. Při vektorizaci jsem využil metodu Optahem a také automatickou vektorizaci s úpravou barev pro tyto výsledky. U modelování jsem jako referenci použil náčrt jednou z prvotních prototypů tohoto letounu. Při tvorbě jsem postupoval, jako kdybych vytvářel například nějaký asset do hry, a ne až tak úplně autentický jednak u jedné model. A některé detaily jsou tedy vytvořené pomocí obrazových referencí jiných pozdějších variant tohoto letounu. Tak jo, díky za pozornost.